Hodnocení utkání bude netradiční. Já dneska vlastně ani nebudu rozebírat zápas, ale poděkuju mužstvu za to vlastně, jak zvládlo tyhle dva zápasy. Myslím si, že pro tím vývojem vlastně toho podzimu a jak se vyvíjí tabulka, vlastně, že je to hodně vyrovnaný, tak pro nás vlastně to byly důležité dvě výhry teď, kdy jsme se zase posunuli do, vlastně do těch pater tabulky, co chceme být. Musím taky poděkovat realizačním týmu a opravdu klukům za to, jak tyhle ty poslední dva zápasy a s výhradama i ten podzim se zvládnu. V zápase jsme prohrávali 1-0. Dokázali jsme otočit, jak by cené to pro ten tým je? A to je vždycky nejvíc, jakoby tohleto, že vlastně ty zápasy se neotáčí každý den a musím říct, že ta reakce potom 1-0, tak nás to chvíli, nás to sice přibrzdilo, ale pak vlastně po tom vyrovnávacím gólu jsme si zase zatím šli, pak si myslím, že ta druhá půle byla vyrovnaná a že tím, že jsme potom dali dva góly a odskočili domácím, tak už vlastně na to nestačili reagovat, ale tohle prostě pro ten tým je to hodně důležitý, když vlastně si ověří, že dokáže vlastně ten zápas otočit z nepříznivého vývoje, takže za mě prostě, jak říkám, pochvala pro kluky. Můžete v rychlosti zhodnotit tu podzimní část z pohledu Slovácka? Tak trápí nás vlastně ta křivka té výkonnosti, to znamená, místo toho, aby byla konstantní, tak jsou tam takový výkyvy a když řeknu doma Pardubice a venku Brno, to jsou zápasy, které nás určitě trápí a měli jsme navíc, nebudu říkat vlastně, že třeba Jablonec jsme mohli i vyřešit líp, že v tom zápase jsme třeba byli lepší a získat vlastně doma 3 body, nejenom jeden. Myslím, že i ze Spartou jsme mohli uhrát lepší výsledek, že jsme nebyli horším týmem, naopak, jakoby měli jsme pasáže, kdyby jsme byli lepší, takže ne, že bych byl úplně jako detailista takovej, ale já v tomhle tom jsem maximalista a myslím si, že zase člověk musí mít nějaký nároky i na to mužstvo a nějakým způsobem si myslím, že v tomhle tom prostě v těch zápasech jsme měli rezervy, takže aspoň z těch zápasů prostě ty Pardubice a Brno uhrát jiný výsledek, příznivější prostě pro nás, vyhrát ten zápas, tak samozřejmě ta spokojenost by byla ještě větší. Zítra štědrý den, pak pár dní volna. Co čeká Slovácko bezprostředně po novém roce? Tak teď hlavně doufám, že si kluci odpočinou, ať už psychicky nebo fyzicky, aspoň ten týden. I já jako trenér si myslím, že to potřebuju. A pak se sejdeme 2. ledna, vlastně máme tréninkovou jednotku a 3. vlastně hned odjíždíme na soustředění do Chorvatska, kde nás čekají 3 soupeři, přípravný zápasy nějaký a s cílem vlastně co nejlíp se zase nachystat na ten začátek, který vlastně už začíná 16. ledna, takže opravdu to bude minimum času a bude hodně zápasů, myslím, že to jaro bude hodně dlouhý, bude hodně důležitý pro ty týmy a je potřeba se opravdu na to dobře připravit.